Moc vás zdravím, tady je Beskydská čarodějnice. Jaká bude předpověď na duben pro všechna znamení? Začněme hned znamením Berana. Pro Berany bude duben docela dost významný měsíc, protože spousta z Beranů oslaví právě v dubnu své narozeniny a Beranem bude procházet slunce až do 20. dubna 10.14 letního času, už bude posunutý čas, kdy slunce vstoupí do znamení Býka. Do té doby Berani oslaví své narozeniny a pro všechny Berany bude duben poněkud hodně významný měsíc. Jednak je to dáno tím, že nadále i v dubnu bude významná planeta štěstěná Jupiter stát ve znamení Berana a jednak také procházejícími planetami, hlavně tedy sluníčkem v dubnu. To sluníčko se přímo potká s Jupiterem, kdy vytvoří konjunkci a stane se tak někdy kolem 10. dubna. Plus minus, tam ten vliv bude působit, plus minus pár dnů předem a pár dnů poté. A to bude ovlivňovat nejen Berany, ale také další ohnivá znamení, která jsou v příznivém postavení k planetě, pardon, ke znamení Berana. To znamená, že to samé potká také Střelce a Lvy. Tudíž řekla bych stručně a jasně a jednoduše, i teda s ohledem na to, že zrovna někdy kolem 10. dubna bude ve Střelci měsíc, tak období kolem 10. dubna bude velmi šťastné a příznivé pro Berany, pro Střelce a taky pro Lvy. Stejně tak ještě může být i příznivé, šťastné, veselé, radostné a může se tam dít spousta zajímavých věcí, například různých životních, osobních, pracovních úspěchů nebo třeba i vztahových a partnerských radostí. A to může potkat v tom pozitivním duchu tedy i osoby narozené ve znamení vodnáře a nebo ještě blížence. Takže to by mělo být takové jakože relativně fajn období. Ale je potřeba říct, že kolem toho 10. dubna to nebude úplně harmonické pro znamení Raka, ve kterém se v té době bude nacházet planeta Mars, která konečně se nám, jak jsem už říkala u videa, kde mluvím o předpovědi na březen 2023, tak tam jsem zmiňovala, že po dlouhodobém pobytu planety Mars ve znamení blížencích se konečně Mars rozpohybuje a v dubnu nám bude procházet znamením Raka. To znamená, že bude vytvořena napěťová vazba mezi znamením Raka a Berana. Takže tohle příliš nebude prospívat citlivým rakům. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že v podstatě ten Mars tam bude neharmonicky ovlivňovat i ty Berany, kteří můžou být poněkud nervózní, zbrklí, napjatí, podráždění, impulzivní, můžou tam být takové jako hodně probuzené vášně nebo hádky, hlavně pokud jsou partneři, třeba narození spolu ve znamení, jeden je třeba ve znamení Berana, druhý ve znamení Raka, tak tam pozor, protože tam opravdu se může vyskytnout hodně silné napětí a hodně silné hádky a konflikty mezi těmito partnery. Stejně tak, pokud jsou kamarádi nebo partneři narození ve znamení Berana a Kozoroha, tak v tom dubnu opět pozor na konflikty a hádky, protože to postavení planet a to procházející sluníčko znamením Berana taky nebude úplně extra prospívat Kozorohům, kteří samozřejmě může se to u nich s ohledem na jejich typické založení a povahu projevit nějakým
dejme tomu workholismem nebo potřebou něco přelomit, pořádně se, zdravě se naštvat, do něčeho se s vervou pustit, být statečný, odolný, odvážný, nebo ještě tisíckrát více tvrdohlavý, protože tam se prostě potkají a narážejí na sebe vlastně ty rohy, jo, rohy berana a rohy kozoroha. Takže pokud jsou tam pracovníci, spolupracovníci nebo partneři, tak tam by mohli být, nebo tam mají nějaké významné planety, tak tam by se mohli právě v tom dubnu objevit konflikty. A zároveň je i důležité varovat před třeba nějakým neuváženým chováním, rozhodováním nebo před úrazy při sportu. Stačí, když půjdete nahoru a někam špatně spadnete, někam špatně šlápnete. Takže na to hodně pozor v dubnu, obzvláště pokud jste narození ve znamení berana, ve znamení kozoroha, ve znamení raka. V podstatě toto celé, o čem jsem teď mluvila, se může dotknout i znamení váh, ale ne až tak příliš. Tak to by byla jedna věc, kterou jsem začala, a vlastně začalo to celé tím znamením berana. Když já se podívám, posunu si to nakonec dubna, tak tam už stále v tom znamení berana nám zůstane planeta Jupiter, to sluníčko už je dávno pryč, Venuše už dávno procházela i planeta Merkur, všichni už odešli do znamení býka a dál. Takže pojďme se teď podívat, jak to budou mít pejci. Začněme třeba opravdu, zkusme takové jako to stěžení datum, vezměme si třeba toho 10. dubna, jak o tom tady stále mluvím. Tak v Biku už nějakou dobu bude planeta Merkur, která bude poměrně v příznivém postavení, to znamená, že Bikům se může dařit. Může se jim dařit v práci, mohou se jim dařit obchody, může se jim dařit komunikace, nové nápady. A v Biku ještě stále bude planeta Venuše procházet, takže to je taky takové jako další a taky příjemně aspektovaná, takže to je takové jako další pohodové, příznivé období. A vlastně s ohledem na to, že v dubnu nám proběhnou Velikonoce, tak budou velké žranice a pijatiky a už určitě bude i mnohem lepší počasí, takže toto všechno přeje, jak třeba i nějaké společenské zábavě a taky vztahům. Jo, na jaře se vždy probouzejí vášně, nezadání touží mnohem více po partnerském vztahu nebo po nějakém milostném dobrodružství a býci budou takový jako, může se to v nich probudit, protože býci jsou svého založení požitkáři a zároveň samozřejmě se můžou i s vervou opřít do práce, protože můžou mít nějaké svoje projekty, může se jim dařit. Oni jako postupují sice pomalu a pozvolna, takže někdy tu aktivitu třeba u nich úplně nevidíme, ale ona je tam neustále houževnatě vyvíjena, celkově se jim může dařit i přes případnou nepřízeň planety Uran, která dlouhodobě v Biku stojí a která tam spoustu Biku takzvaně, jak bych řekla, otravuje. Tak můžeme jít k blížencům. Blíženci celkově v tom dubnu by na tom taky neměli být nějak špatně, mělo by to být pro ně pohodové a příznivé. Jednak se jim možná trošičku ulevilo tím, že odešel Mars z jejich znamení, který tam dlouhodobě strašil. Jednak procházející slunce v Beranu může působit příznivě pro blížence. No a tak nějak celkově to vypadá, že pro ty blížence to nebude až tak špatné. Problém ovšem může vyvstat díky planetě Saturn, která nám už v březnu vstoupila do znamení ryb a bude se tam nějakou dobu držet a pohybovat. A právě tady toto může nepříznivě poznamenat blížence, kteří třeba nemají něco vyřešené z minulosti, nebo se jim nakumulují problémy, starosti, omezení, takže tam by to nemuselo být úplně v pořádku. A tak totéž může ale potkat i Střelce. Protože tam ten vliv samozřejmě toho Saturnu může působit i
na opačnou stranu, ale řekla bych, že více se to může týkat blíženců, kteří jsou narozeni v první dekádě, když se teď bavíme o blížencích. Když bych teda ještě se podívala až ke konci dubna, tak tam je potřeba říct, že blížencům se určitě vylepší a zadaří všechno, protože bude jejich znamením ještě v dubnu procházet planeta Venuše. Takže i blíženci se mohou cítit radostně, šťastně, spokojeně, nezadaní blíženci se mohou zamilovat nebo prožít nějaké milostné dobrodružství a ta spokojenost by tam relativně mohla být. Teď se pojďme podívat na znamení raka. Tak u raku je to tak, že jak už jsem zmiňovala, tak znamením raka bude procházet planeta Mars. A to může samozřejmě mít své pozitivní i negativní vlivy, ale řekla bych celkově, i teda s ohledem na postavení dalších planet, i toho Saturnu v rybách například, anebo s ohledem na procházející planety ve znamení býka, bych řekla, že raci na tom nebudou nijak špatně. Naopak si myslím, že se jim může nově nastartovat energie, nebudou se bránit změnám, nebudou zaprdlí, nebudou chtít sedět doma, vyláká je ven sluníčko, mohou rozjíždět nové pracovní projekty, podnikat, budovat vztahy, můžou vlastně učinit i spoustu jiných závažných životních rozhodnutí, které můžou vést k něčemu pozitivnímu, dobrému a radostnému. Mohou tak jako převzít zodpovědnost, pochlapit se, dotáhnout různé projekty do konce, dořešit spoustu věcí, anebo prostě se i rozhodnout pro něco, co třeba teda zdánlivě nebude úplně ideální, ale třeba s ohledem na nějaké dlouhodobé problémy a dlouhodobou nespokojenost si třeba řeknou tak dost a teďka prostě něco ve svém životě změní, něco udělají jinak. Takže to může ve výsledku mít velmi příjemný nebo příznivý dopad na jejich život, na jejich osobní život. Tak pojďme dál, pojďme ke znamení lva. Takže jak už jsem zmiňovala, lvi by měly být během dubna relativně v pohodě, v příznivé, v harmonické energii, ale toto by bylo vlastně ze strany znamení Berana a taky jim udělá dobře procházející Venuše ve znamení blíženců. Takže tam vlastně ti lvi můžou tak jako pookřát, aby takový více družní, společenští, zábavní, můžou se snažit třeba i více tvořit, věnovat se umění, chodit ven, chodit více do společnosti, užívat si života, ale je možné, že budou mít, zase s ohledem na postavení dalších planet, že budou mít potíže v práci, v podnikání s vyděláváním peněz anebo v komunikaci, v partnerském vztahu. Můžou to být takové dlouhodobé nebo dlouhodobě neřešené problémy, že tam třeba během toho dubna tady s ohledem na to, to nebude úplně všechno zrovna nejlepší a ideální. Tak, co se týká, rovněž bych teda zdůraznila, že pokud mají lvi za partnery byky, tak tam můžou být právě v tom dubnu třeba výraznější konflikty nebo spíše neporozumění v komunikaci. Tak pojďme dál, pojďme na znamení panny. Znamení panny, tak to by mělo být naprosto v pohodě. Panny by, mělo by se spoustu věcí u nich zlepšit. Jednak budou mnohem více aktivní, takže může se dařit i s novými projekty v práci, při sportu, v kariéře, s budováním něčeho, tvoření, tam je to fajn. I v těch partnerských vztazích by se mělo zadařit, nezadané panny se můžou zamilovat, můžou někoho potkat. Může tam převládat taková drobná nespokojenost a takové to, že ty panny tak nějak jako ztratí ten svůj řád, že nebudou vědět úplně přesně, co chtějí, ale moc budou si přát něco změnit na svém životě už konečně, ale ono to úplně nepůjde. Tam může něco prostě pořád tak nějak je držet.
držet, stagnovat, jo, i když na jednu stranu tam přijde ta nová energie, tak na druhou stranu ne každá panna se odhodlá udělat takový prostě skok do prázdna a rozhodnout se úplně změnit svůj život. Ale může se to stát. Tam samozřejmě záleží na spoustě dalších proměnných a na především i na tom základním postavení planet v tom konkrétním radixu toho člověka. Ale celkově si myslím, že to vůbec není špatné ten duben pro panny. Pro váhy, tak tam bych viděla možná trošku problematičtější duben, protože může tam být zvýšené napětí, třeba hádky, konflikty ve vztazích, taková jako nepohoda, nespokojenost. Ale na druhou stranu, pokud by třeba drhla jedna oblast, tak se může docela klidně zadařit v partnerských vztazích nebo se podaří nějaký projekt. I váhy budou toužit na jaře po lásce a můžou někoho potkat. Byť by to třeba byla nějaká internetová komunikace a vztah přes seznamku, tak něco takového tam může proběhnout, hlavně v druhé polovině měsíce a ke konci měsíce. Štíři. Tak u štíru to bude takové zapeklité. Štíři by měli především stále odpočívat. Přece jenom duben ještě tam budem, neměli by si extra vyskakovat. Ale i tak je dost vidět, že ta jejich energie v dubnu půjde nahoru. Taky se v nich probudí jejich vášně, budou se chtít seznamovat, tvořit, pracovat, fungovat, sportovat, chodit hodně ven, bavit se. To na jednu stranu určitě ano. No, svým způsobem vlastně tam... Když ten štír, pokud je to štír, který nemá něco vyřešené, má tam třeba problémy, třeba dejme tomu je dlouhodobě bez zaměstnání nebo ho trápí zdravotní problémy, tak asi nemůže počítat s tím, že ten duben by byl zase takový skokový měsíc, že by se rázem všechno změnilo. To zase úplně ne, ale jako relativně se to dá, tak nějak by se dalo říct. Já bych spíš ještě řekla tak, že třeba štíři, kteří jsou narození úplně v první dekádě, tak možná budou řešit takové jakoby horší osobní problémy. Můžou tam být věci dlouho neřešené z minulosti nebo něco takového jako zatěžujícího, kdy možná třeba se objeví nějaké nečekané řešení a nějaký posun v jejich situace, která třeba dlouhodobě stagnuje a která jim jako strpčuje a omezuje život. Tak, pojďme na střelce. Co se týká střelců, tak jak jsem říkala, velmi příznivé a příjemné období by mělo být kolem 10. dubna. Celkově dost energie, všechno by se mělo dařit. U těch střelců, jak už jsem zmiňovala, tam může být akorát nepříznivý vliv té planety Saturn. Doporučila bych spíš tak, aby ti střelci byli trošku opatrnější a nebyli až tak střelení, jako jsou obvykle, aby si spíše v tom dubnu více rozvažovali, než se pro něco rozhodnou. A pokud tam je nějaký dlouhodobě neřešený problém nebo nějaké téma, které vyvstane, aby pozor střelče, tohle teďka je pro tebe nachystané, teďka tomu věnuj pozornost, jo, a buď opatrný, tak ono se to prostě objeví samo. Může tam prostě přijít cokoliv. Tak, co se týká kozorohů, tak tam dá se říct, že ten duben je vždycky takový náročnější, už s ohledem na to, že znamení Berana prochází slunce a máme tam dlouhodobě Jupiter. Ale jinak si myslím, že pro mnohé střelce se hodně věcí změní. Pardon, pro mnohé kozorohy se hodně věcí změní.
Řekla bych, že spíše v tom pozitivním duchu, může se dařit v práci, v podnikání, v kariéře, můžou prostě učinit nějaká zásadní životní rozhodnutí, něco se může někam posunout a změnit. Jo, měla by se dařit komunikace, nové projekty, vztahy, jo, jako vesměs to ostatní je tam v podstatě, řekla bych, příznivé a pozitivní, jo, a hlavně potom i třeba na konci dubna, kdy už i slunce bude ve znamení býka, což bude v příznivém postavení ke znamení kozoroha. Takže si myslím, že ti kozorozy v tom dubnu nakonec na tom nebudou tak špatně. Tak a zbývají nám poslední dvě znamení, abych ještě k ním i něco řekla, dodala. Jsou to teda vodnáři. U vodnářů bylo zásadní to, že už ke konci března do jejich znamení stoupila planeta Pluto, která tam může ty vodnáře značně ovlivňovat. A řekla bych, že především takové to jako něco zásadního už můžou nějakou dobu pociťovat osoby narozené na úplném začátku vodnáře, kdy opravdu do jejich života může stoupit něco zásadního, co jim převrátí celý život na doby. Takže to je jedna věc. Samozřejmě může to být i omezení, může to být problém. Něco tam prostě přijde, bohužel s čím se budou muset popasovat. No a co se týká dál, tak některé věci budou příznivé a pohodové, hlavně třeba práce, taková ta základní energie, kariéra, životní optimismus a takové to založení toho vodnáře, ale prostě dále bych řekla, že opravdu tím, že spousta planet bude v píku, tak ten vodnář může řešit problémy. Může řešit problémy i materiálního rázu, může řešit pracovní problémy, může řešit třeba nedostatek financí, může řešit třeba to, že nemá dlouhodobě práci, nějakou se snaží si najít, neví jak na to, můžou tam být problémy v komunikaci, může tam být nervozita, napětí nebo třeba i nějaké psychické problémy. Cokoliv v podstatě se tam může objevit. Ale jak říkám, všechno zase nebude prostě špatné. Rozhodně to nebude černobílé. Nezadaní vodnáři mají v druhé půlce dubna a ke konci dubna šanci třeba někoho poznat nebo se zamilovat. Nebo se jim život, přijde tam třeba nějaká nová šance, zase naopak velmi příznivá v jakémkoliv směru. Nějaká informace přijde. Zpráva, informace, myšlenka, cokoliv. Ryby. Tak poslední. Dlouhodobě v rybách máme planetu Neptun, která tam je jako doma, jako ryba ve vodě a ta se tam projevuje tak, jak může. Pro někoho je to příznivé, pro někoho méně. Ale jinak celkově právě tam bude mít svůj význam ta planeta Saturn, která už v březnu do těch ryb vstoupila. A hlavně to teda poznamená ryby, které jsou narozeny které jsou narozeny na konci. Jo, na konci v posledním dekanu. Tak tam to bude takové jako zásadnější. A říkám to špatně, na začátku, já se omlouvám, už toho bylo moc, ryby, které jsou v prvním dekanu, tak, teď je to správně, které jsou narozené v prvním dekanu, v první dekádě, tak pro ně to bude zásadnější, protože tam ten Saturn právě stojí, on stojí na začátku těch ryb, posunuje se dál. Hlavně bych řekla, že třeba konec toho měsíce, dubna, úplně ten konec, ten může být pro ryby takový jako více depresivní, nešťastný, můžou tam být třeba, neříkám, že úplně a 100%, ale jako nebude to úplně ono. Jo, jsou tam, jednak je tam Venuše v blížencích, která může nepříznivě ovlivňovat ty ryby a jednak teda ten Saturn a v opozici s měsícem v Paně. Takže to je takové jako, pro ty ryby to bude takové horší. Ale jinak si myslím, že celkově pro ně bude příznivé postavení planet v býku.
Takže tam bych to viděla u těch ryb třeba na, může se jim dařit v pracovní činnosti, v komunikaci, tak nějak celkově si myslím, že tam jsou tady tyto dobré, příznivé, podpůrné vlivy, které zase nebudou nejhorší. Jo, jakože, jak říkám, nejhůř na tom budou to ty ryby v tom prvním dekanu a ti ostatní by měly být jako úplně, si myslím, že relativně v pohodě. A zase, jak říkám, nic není černobílé, prostě ty planety máte postavené, rozptýlené všude možně a opravdu se nejedná jenom o to sluneční znamení. Takže to bychom ještě měli k těm rybám. No jako poslední věc k tomu dubnu bych teda chtěla ještě zmínit to, že úplně k dubnový, tak ten bude, já se podívám úplně přesně, ale tuším, že by to mělo být 6. dubna. Podívám se, ano, přesně tak, je to 6. dubna, 6:34 letního času, jo, ráno, bude takový jeho vrchol, je to čtvrtek a bude to úplněk ve znamení vah, opravdu ve znamení vah, mělo by to být úplněk bude ve znamení vah, ano, správně. Bude ve znamení vah, ano, rozhodně, protože budeme mít slunce v Beranu. A měsíc vždy stojí na opačné straně. A k tomu úplňku bych jenom řekla nyní velmi stručně, že bude to, já si to tady zadám do toho programu, bude to takové téma, hodně téma na ose já a ty. Já a ti ostatní, já a ti druzí, takže se to bude hodně dotýkat partnerských vztahů. Jo, takže můžeme 6. dubna úplněk, můžeme hodně řešit partnerské vztahy, partnerské a milostné vztahy. Tak, tolik na závěr, předpověď na duben pro každé znamení a mějte se moc krásně.